Carlos Ramirez, ta závoda na začátku nebyla, přátelé, na vašich přijímačích, ale na našem vysílači, že? Ale byla odstraněna, takže v pohodě. Pokračujeme dál, protože mezi nás opět přichází Mr. Michael, tentokrát ale má Colty zavěšený proplatěnisko u svého pasu. Je to pistolník, který je, a bude se tady střílet. Takže milé děti, prosím vás, pohlídejte si svoje rodiče, ať nám tady nepobíhají přes náměstí, protože se tady bude střílet a přece byste si od nás nechtěli odnést střelenou maminku nebo střeleného tatínka, že jo? Mr. Michael a jeho Colt Show! Ještě využijte chvíle, že vás tady mám všechny pěkně pohromadě, protože mě se po Michaelově vystoupení stává často taková věc, že za mnou chodí desítky, někdy až stovky lidí a všichni se mě ptají na stejnou věc.
Všichni mi kladou stejnou otázku, tak já vám to teďka řeknu všem dohromady, vám to vysvětlím, ať to nemusí pak stokrát opakovat, jo? Tak všichni se mě ptají, pane, a ta pistole, co měl Michael, to je pravá? Tak dávejte dobrý pozor, jo? Michael, toto je pravá a ta druhá je levá. Jasný? Tak. Mr. Michael teďka někomu z vás, kdo bude mít štěstí, daruje vystřelenou nábojnici ze svého koltu. Milé děti, nábojnice nepolikáme, pouze k ním přičichneme, aby jsme cítili, jak voní střelný prach z divokého západu. Pokud si někdo z vás chce potěžkat Michaelův kolt, tak Mr. Michael vám ho půjčí do ruky a vy se můžete přesvědčit o tom, že to je opravdický kus železa, že to není žádná plastová hračka, že je to opravdický kolt. Každý z těchto koltů váží zhruba 1,5 kg. Pokud si ho chcete potěžkat, ne Michaela, ale jeho kolty, tak Mr. Michael vám půjčí tuto zbraň, samozřejmě vybitou, do své ručičky, můžete si to vyzkoušet. Pokud se někdo... Michaelem chcete vyfotit, tak máte nejvyšší čas, přátelé, protože za malý okamžik Michael odchází do svého srubu, kde se převlékne do jiného kostýmu a bude odcházet na divadlo, ve kterém ho uvidíte jako kaskadéra, přátelé, inženýra Kropenky, protože od 2 do 3 vás čeká představení trošku z jiného soudku, a to ze soudku umění, že? Protože o to se postarají obyvatelé Wild West City. Tady za touhle bránou se nachází náš amfiteátr, přírodní divadlo, zámořská karavela, na kterou se nalodíme a nabereme kurz přes Atlantický oceán, směr Amerika, Mexický záliv, kde budeme pátrat u jeskyně uříznutých hlav po tajemném El Djojovi a jeho úžovce žlutozelené. Od 14. do 15. hodiny, to je další naše nabídka, další naše pozvánka, na naše představení, které zrežíroval, napsal a s obyvateli Wild Westu nastudoval pan režisér Vlastimil Peška, ředitel brněnského divadla Radost. Hauk, domluvil jsem. Takhle se sedí ve staně před velkým horkem. Člověk se cítí dobře, usmívá se. Plná paměťová karta. Hlásím. A co s tím třeba zrobit? Tak. Já jsem viděl ho. Tak takhle se rejžuje zlata. Dobrý, už to mám. Zazpívá vám
krásnou písničku, která se jmenuje La Flor de Mal. Mistr Michael bravurně ovládá své ropingové laso, no ale přátelé kaubojové většinu svého pracovního dne trávili v sedle svého koně. Já si myslím, že takového, to se hned tak nevidí. Je vidět, že Mistr Michael na svém koni tráví hodně času ze svého života. No a vidíte, že už se dostal do sedla a opět ještě jednou vám předvede, že laso dokáže zvládnout i na sedle.
Mr. Michael! Přátelé, já vám na Michael pozradím jeden takovej drp. On totiž už se svým provazem. Michael, máš tady asi pravděpodobně svou trasu, která se tě chodí, tak my klidně počkáme, že jo, přátelé, naším programem. Perfektní. Tak jo, já se budu pokračovat v své řeči, takže já vám prozradím tenhle talíř. A více Michael se ho naučil velice rychle. Potom odjel domů a v obýváku začal trénovat. A naučil se do toho talíře vstupovat přední nohou. Potom také zadní nohou. No a když jste hodně přišli, musíte zase zítra třeba. Perfektní Lenka a Leontýnka, přátelé, budoucí možná hvězdy lesařského nebe. Tak děcka, a teďka zkuste do toho kruhu skočit a vyskočit ven, jak Michael to dělal. No, to už není tak jednoduché, co? Nevadí, nevadí, přátelé. Máte na to ještě aspoň 10, 12, 15 let, já nevím. Doma trénujte, ty lasička jste dostali jako dárek od mistra Michaela, jo? Takže doma po světě trénujte a kdo ví, přátelé, kdo ví, možná, že za 10 let, za 12, za 15, já už v starý lidský plešatý hrovatý stařec tady budu hlásit. A teď vám hlasa, že ho přichází předvést Lenka nebo Leontýnka. No, je to možné. Lenka, Leontýnka a Mr. Michael a Lasso Show. No a my budeme pokračovat dále. A další pracovní nářadí každého cowboye byl Honácký Pič. Honácký Pič nesloužil. Nejvyšší čas, přátelé, protože za malý okamžik Michael odchází do svého srubu, kde se převlékne do jiného kostýmu a bude odcházet na divadlo, ve kterém ho uvidíte jako kaskadéra, přátelé, inženýra Kropenky, protože od 2 do 3 vás čeká představení trošku z jiného soudku, a to ze soudku umění, že? Protože o to se postarají obyvatelé Wild West City. Tady za touhle bránou se nachází náš amfiteátr, přírodní divadlo, zámořská karavela, na kterou se nalodíme a nabereme kurz přes Atlantický oceán, směr Amerika, Mexický záliv, kde budeme pátrat u jeskyně uříznutých hlav po tajemném El Djojovi a jeho úžovce žluto-zelené. Od 14. do 15. hodiny, to je další naše nabídka, další naše pozvánka na naše představení, které zrežíroval, napsal a s obyvateli Wild Westu nastudoval pan režisér Vlastimil Peška, ředitel brněnského divadla Radost. Hauk, domluvil se. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth of
to be.